A koničky, když Lajchers a Kája. A dneska to bude tedy, budu točit venku s koníkama. A tedy dneska to bude plavení. Doufám, že se vám toto videjko bude líbit. A teda určitě dejte like a odběr a určitě se klikněte i na zvoneček. A když vydám nové video, tak vám nic neunikne. Tak jdeme na videjko. Holky? No? Co kdybychom dneska šli plavit? Super nápad, Stylo, určitě. Tak já se jdu pro Texase. Ahoj, Texase. Dneska to bude super výška. Pojedeme plavit, co ty na to? Jo, super, aspoň mě nikdy umíješ. Tak jo, hochu, myslím, že se ti to bude líbit. Pojedeme tam teda bez sedla, jo? Jo, tak na to se těším, že nebudu mít nic na zádech, jenom tebe. Tak jo, hochu. Tak pojď. Hezky úzdečku. Super, hochu, hodný. Teď se na tebe musím naskočit. Raz, dva, tři, hop. Tak, hodný kuk. Jo, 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 jo. Holky, vy jste se ještě nepřipravili? Jde, my jsme se tady nějak zakecali. No tak to honem, já už jsem připravená. Jo, jasně, my už půjdem. Tak já se jdu první pro koně, jo? Jo. Ahoj, holka, nasaď se tu lodičku, šup. Jedno ouško. A druhý ouško. Raz, dva, tři, hop. Lá. Tak znova. Raz, dva, tři, hop. Jo, to už je lepší. Super, hodná holka. Hodná holka. Pojď, holka. Tak jo, holka, teď na tebe musím nalézt. Pojď, holka. Horní kluk, horní. Pojď, holka. Holky, kdo bude první? Asi kdo je nejstarší, ne? A kdo umí plavat? Stylo? No jo. Tak já jdu, no. Holky, není to hluboký. Snad i Míša by se mohla. Ale mě už to stačilo, takže já už půjdu ven. Holky, bylo to fakt dobrý. I možná, že i Míša by tam mohla jít. Takže teďka pojede Eliška, jo? Dobře. Tak pojďte si. Jo, holky, fakt to není hluboký. Fakt by se mohla i ta Míša. Jo, holky, bylo to fakt dobrý. A ani nebyl tak studený, takže můžete. Takže jako další bude Eliška... Ne, počkej. To jsem vlastně já jsem blbá. Kája. Dobře.
Super holka. Jo, to bylo super. Super. A po mně půjde asi Sára. Dobře.